Že piči televizi. Já se učím varit. Ciga. No. Že piči televizi. Skurvený tabak. Skurvené papírky. Já ubalím Adamovi, jo? Můžu? Kurve to vole, já mu to ubalím. Tak já ubalím a říct sobě. Pičo. No piču ti říkám. Nemůžeš to dělat sám. Můžu. Nemáš právo. Mám. Ty nemáš právo žít. Žíde. No, takže polovina tabaku v piči, no. Denis nauč je to. No. No, tak jo. To je pouliční ekonomická. Víš, jak pouliční ekonomická na dvojku, vole. Denis to hraje na okolní divadlo. No, takže potom to tak musíte udusat tady, jo. No, to sobě. Ticho, Denis. No. Tati, kdy přijdeš? Tak. Musíte to potom takhle to. Jo. Vezmete ty Ne, skurvené ale papírky. kolik přijdeš? Ty přijdeš dřív vody, ty jdeš na bani. No. Je tak? Je tak? Ne. No. Tak si to. No.